Třeba ty, Jessica, čím bys chtěla být? Veterinářkou. Já budu požárníkem. A co ty, Vincent? Chci mít hodně volna a mít pocit, že jsem na dovolené, i když jsem zrovna v práci. A jaké povolání by ti něco takového umožnilo? Budu státní zaměstnanec jako vy. Zavolám ti, je to zadarmo. Tvůj lovecký lístek, Gerarde. Nesu ti křepelky. Je, díky, to jsem musel. Státní úředníci budou vyzváni, aby odešli v pravý čas. Pokud však odmítnete, přeložím vás na neveselé místo. Chtějí tě vyhodit, budou ti vyhrožovat příšernými místy. Mám to podepsat? To ne! Oh. Neruhej se, máš rozum? Najděte mi místo u hnoje, v kanálu, v sanitě, cokoliv vás napadne, ale najděte mi ho. Vaším úkolem bude chránit výzkumníky ze stanice před útoky ledních medvědů. Vidíte? Útočí na rozkrok. Nikdy vám na nějakém večírku neočichával pes vaše péro? Jo, jo. Nebojte, Fabrisovi to krásně opravili. Dokonce mu to vylepšili, abyste věděl, kdyby něco... Nechte ho vychladnout. Napište, že nejsem k té... práci vhodný. Badatel, se kterým máte pracovat, bude zklamán. Badatel? Ano. Vybádá si jiného. Vezmu si globus, roztočím ho a pak nahodile do něj zapíchnu prst. A tam potom přeložíme toho Peltiera. Vincane, drž se! Zaměstnanec měsíce. Kam mě posílají? Říká, že Bělochům nevěří, protože jsou neslušní, sobečtí a arrogantní. Má pravdu, platí to ale jen pro malou část Bělochů a ti si říkají Pařížané. V kinech od 6. října.